Byla jednou jedna holčička, která se jmenovala Stelinka a byla moc hodná. Jednoho dne dostala i jedničku velikánskou kou. Byla to moc hodná holčička. Byla nádherná, měla i baťůžek krásný. A jednoho dne... Tak co jsi dneska dostala? Já jsem dostala takovou jedničku. No šikovná, koukejte, jak to zvládá Stelinka. No, vidíte? Jdeme se podívat na tu moji cácoru, jestli už je zhůru. Tak ještě se teda musím převlíct. Tak. Tak. Dávám to. Stelo, No co je, mamino? máš tady bordelek? Máš tady bordelek, nevím co. Jo, mami, jako... Jdi se najíst. Tak chutná. Už to mám dojezený. No, jdu si teda pro aktovku a jdu do školy. No, musí tady uklidit ten tvůj bordel slavnej. Nemůže se ho to ani uklidit. Normálně. Nedám. Nemám gumičku. Mami, dáš mě gumičku? Já si to učeču, už mám svůj, tak čus. Čau. Ne, počkej. Na pusu zapomeň. Pojď se. Dobrý den. Dobrý den. Bude dneska test, víte to? Jaký test? Test. Matiky. Čeho? Je to závěrečný test. Tak to budu mít 5, paníčco. Takže. Hej, parku, ona tam dostanou lůzra. Co říkáte? A nic, paní učitelko. No, si myslím. Máme tady teda testík. Jo, a pište. Co? Já něco hážek. Jak je to dost... Takže ty už to máš vypočítaný, jo? Ano. Je to jako zahnáno. Takže nebudu zkontrolovat. Takže ty, Stelo, máš za 5. Co děláš? Jsem úplně hodná holčička, že?